Nacho Monreal. No, poď, poď, poď! Cože? Well, sometimes these opportunities can come too early, and maybe this is one of them. Yeah, maybe just caught cold there, wasn't expecting the chance. Ahoj, taky hrajete rádi novou FIFA 18 a myslíte si, že se vám stane větší fail než mě? Tak se zúčastněte naší výzvy, protože každý týden hrajeme od 1000 footpointů a speciální fotbalový DualShock 4. Sdílejte své video z nové FIFA 18 na YouTube a do popisu přidejte hashtag FIFAvýzva.sk. Největší, nejvychytanější, nejdrsnější, nejpropracovanější faily najdete na speciální stránce tady dole v popisu videa. A tak tam mrkněte, protože to stojí opravdu za to. Tenhle týden už nám začíná druhá výzva a vyhrát můžou dokonce 3 z vás. Tak a teď ještě jednou pro pořádek. Chcete se zúčastnit soutěže? Stačí stisknout tlačítko share na svém DualShocku a do popisku videa přidat hashtag FIFAvýzva.sk. Své největší faily můžete sdílet do neděle 15. října. Výherci budou oznámeni v úterý 17. října. Každý týden nás čeká nová výzva. Více informací najdeš na bit.ly/FIFAvýzva.sk. PS4 for the players.